Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího dílu Jdeme žrát. Dneska jsem se rozhodl, že ochutnáme další pizzerku. Tato pizzerka se jmenuje Modena, nachází se v Ďáblicích na Praze 8. Pár lidí mi psalo, abych tuhle pizzerii ochutnal, tak jsem se rozhodl, proč ne. Navíc, když mají ke mně dovoz zdarma, jelikož se nachází fakt kousek ode mě. Objednal jsem si tam pizzu Pietro, což je taková žampionovo-kuřecí pizza, objednal jsem si velkou 40 cm, která stojí 185 korun. Ještě jsem tam tedy přidal rajčata, které jsou za 25 korun, je to jedna z ingrediencí, který si tam můžete navolit navíc. A za krabici si tam účtujou 10 korun. To znamená, že celkově takhle velká pizza s krabici se vším, s tou přísadou navíc, mě vyšla na 220 korun. Což je relativně ještě v pohodě cena, pokud je ta pizza dobrá. Na dovoz si říkají 75 minut, mě to přivezli přesně za 50, což je zase v pohodě čas, nevíc, ale když to mají kousek, tak by to možná mohlo být trošku lepší, ale chápu, že tam mají spoustu objednávek, takže super čas, děkuju. Kurýř samozřejmě příjemný, všechno naprosto v pohodě, dokonce mi zopakoval, co mi přivezl, takže super. A dost řečí, ale pojďme se už konečně podívat dovnitř. Takhle krásně teda vypadá tahle pizza, vypadá fakt parádně. Rychle si změříme teplotu, protože přišla fakt před chvilkou. 30 stupňů, samozřejmě pizza je pizza, no a je studená už, ale rozumím, že prostě v takovýhle krabičce nedokáže udržet teplotu, škoda, no teplá pizza by byla asi lepší, ale whatever. Pojďme si ji rychle zvážit. Zvážíme si to zase za pomocí hrníčků a v krabičce, abychom to všechno nerozpitvávali na začátek. A pak ještě zvážím teda krabici a řeknu vám, kolik váží samotná pizza. Takže použijeme náš krásný hrnek, jdeme žrát. Vynulujeme si váhu. Dáme takhle pizzu sem. Tady vidíme, že váží 856 gramů včetně krabice, což těch 850 gramů včetně krabice není popravdě moc, ale uvidíme, ochutnáme, podíváme se, kolik tady toho všeho je. Vidíme, že má úplně tenoučký těsto rovnou. A když se podíváme takhle na zadní stranu pizzy, tak vidíme, že je naprosto v pořádku. Hodně křupavý okraje, normálně. Normálně to tady vyletělo. Tak. Katka nám teď ukradla zase jeden kousek, že to nevydržela. Podívejte se takhle zblízka, jak ta pizza vypadá. Vidíme tady rajčátko. A jak jsem říkal, hodně tenký těsto, fakt milimetrový. A popravdě jako není tady toho moc. Je vidět, že prostě ta pizza je taková hodně hubenoučká. Čekal jsem upřímně, když jsem to takhle viděl ze zhora, že to bude trošku lepší. Ale... Tady máme žampiony, máme tady červenou cibulku, sýr, kuřecí maso, zase kostičky kuřecích prsou. Když je docela tenoušká, tak na ní mám docela chuť a pokud teď jíte spolu se mnou, tak vám přeju dobrou chuť, přátelé, a jdeme to ochutnat. Tak musím říct, že je docela zvláštní těsto, hodně takové suché, takové hodně moučné, prostě jako máte pocit, jako byste měli v kuse mouku. Já vám řeknu, že kdybych si tam nepřidal ty rajčata, tak by to bylo hrozně, ale hrozně suchý. Rajčata tomu přidávají nějakou šťávu, aspoň trošku, ale je to hrozně suchá pizza. Teď se podívejte ty okraje, jak se úplně rozpadají. A koukněte se ještě jednou. Jako nevím, to těsto se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Protože tyhle z toho kraje ty nejdou jíst. To je prostě... Jsou pici, o kterých si pochutnáte prostě i na tom těstě, který je na okrajích. Prostě sníte tady tu pizzu a pak to dojíte, ty okraje. Tohle je zrovna jedna z těch pic, u kterých prostě dojíte sem a odložíte to. Což mě docela mrzí. Já jsem čekal, že to bude lepší. Jsem z toho smutnej. Je fakt hrozně o ničem pizza. Jako za 220 korun, nebo prostě 210 bez té krabice, je tohle pizza fakt o ničem. Myslím si, že takovýhle těsto upřímně do pizzy vůbec nepatří.
kazí vám to chuť. A těsto u pizzy je prostě základ. Pokud neuděláte dobrý těsto, tak můžete tam mít prostě jakýkoliv luxusní ingredience a ta pizza bude stát prostě za prd. Těšil jsem se na tu pizzu a dokonce když jsem viděl prostě ty rajčátka tady, ale ani ty to nějak nevylepšily. Kdyby tam ty rajčata nebyly, tak by to prostě bylo strašný. Koukněte se, jak velký jsou ty okraje. A ty prostě nesníte. Znamená, že prostě půlka pizzy je v háji. Jenom protože dělají špatný těsto. Každopádně, ale asi jste pochopili, že tohle to není zrovna pizza, kterou bych vám rád doporučil. Škoda, těšil jsem se, četl jsem nějaký recenze na tuhle pizzerku a byl docela pozitivní, což se divím. Ale každopádně, jestli se na tohle dívá zase někdo z té pizzerky, tak se trošku zamyslete nad tím těstem, zkuste to ochutnat a řekněte si, jestli byste chtěli prostě, aby vaše pizza nebo pizza, kterou byste jedli, vypadala takhle. Myslím si, že ne. Kdybych tomu měl dát nějaký bodový hodnocení, tak přátelé, 210 korun za tuhle pizzu bych určitě znovu nedal. Nejspíš bych si ji už nikdy neobjednal znovu. Možná tak na nějaký retest, jestli se prostě v této restauraci po nějaký době zlepší, změní prostě nějaký technologie a tak dále. Tak uvidíme, možná po nějaký době to ochutnáme znovu a podíváme se, jestli se zlepšili, ale nedoporučoval bych vám to. Bodově fakt nevím, protože není dobrá ta pizza. Nemám na ní moc chuť a takhle si pizzu vůbec nepředstavuju. Jako dá se to jíst? Zase je to jedlý, prostě sníte tuhle půlku, není to tak hrozný, není to špatný, ty přísady tam prostě jsou docela v pohodě. Ale nemáte z toho žádný potěšení, nemáte z toho nějaký chuťový orgasmus, to vůbec teda. A za ty peníze bych čekal asi něco lepšího. Takže zase se zakecávám. Bodově, tato pizza nebo tato pizzerka za to, co mi přivezla, si odnáší 4 body z 10. Ještě jednou řeknu, že mě to docela mrzí, ale je to můj osobní názor. Ochutnal jsem to, řekl jsem vám, co si o tom myslím. Pokud si na tohle chcete udělat svůj vlastní názor, tak vám dole nechám odkaz na tuhle pizzerku. Určitě si tam objednejte, ochutnejte a když tak mi pak napište svůj názor. Tohle je pro dnešek všechno. Dneska je taková trošičku smutná možná recenze, ale snad to bude příště lepší. Napište mi do komentářů, co byste chtěli vidět v dalších dílech, nějaký tipy na restaurace, nejlépe přímo i s odkazy na jejich weby. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak nezapomeňte na like. Díky moc, že jste se dívali a budu se těšit u dalšího videa zase. Ahoj.